že nepřijel. A něco mě dlužíš. Jo, hlubí ruce. Jseš celý dlouhý, vy. Ty já myslím, že ty si tím leží. Ještě. Co ty děláš? To je dobrý. Dej to. Co jsi na tom zmáčknul, hele? No ne, že mě úplně to štěvá. Dělám. Ale pokud mě to baví. Já taky. Thank you.